Ale oni mají rádi nové. No, oni maso nechávají od nejde. Koukej! A nebo tady ho teď zločiní. Oni taky pochvali. A tady jsou jen hodně. Koukou, jsou na holu. Paní, počkej, paní, tam ta, ona peče, ona se kouká, jak to dá. Každá má jednu vepičku. A tohle má salátek. A tohle má salátek.